Ahoj děti, jsme na straně nadepsané čtyři prázdný obdelník a už pokračujeme třetím cvičením. Tak prohlížím si cvičení, já si myslím, že tohle byste mohli zvládnout samostatně. Tak, přerušíte si video a jak budete postupovat? Máte to v zadání, takže přečtete zadání a budete postupovat přesně podle toho zadání. Přerušujete video a pracujete samostatně. Za chvíli si porovnáme řešení. Tak, přečetli jste. Nakresli, přečti a počítej. Tak, dokreslovali jste tečky podle toho, co je napsáno pod. Takže tady dvě tečky, tady také dvě tečky, tři tečky, jedna tečka, jedna, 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 tři tečky, tahle tady nějaká divná. A dvě tečky, jedna tečka. Tak, tečka číst. Číst asi příklady. Dvě a dvě, tři a jedna, jedna a jedna, jedna a tři, dvě a jedna. Počítat. Takže dvě a dvě jsou čtyři, tři a jedna jsou čtyři, jedna a jedna. Dvě, jedna a tři jsou čtyři, dvě a jedna jsou 3. Tak, udělali jsme to všechno pro jistotu, ještě řešení. No, oni mají ty tečky, všechny vždycky stejně srovnané, ale záleží na počtu, ne na tom, jak jsou ty tečky sestavené. Zvládli jste to sami. Pochvalte se, skvělá práce.